Vítáme vás u našeho prvního podcastu světformule.cz. Mé jméno je Jiří Košta a společně se mnou jsou zde za redakci Barča Goldmanová a Anton Krajčověch. Zdravím. Já také zdravím. Naším hostem pro dnešní podcast Kolké cně Singapuru je Martin Štefanko, jezde z týmu Haas F1 v F1 eSport Series. Ahoj Martine. Čau, díky za pozvání. Pojďme si shrnout závod. Zvítězil Lewis Hamilton, pro kterého to byla 7. výhra v sezóně. Hamilton a Vettel jsou tak od sebe 40 bodů a šampionát zatím vypadá jednoznačně. Martine, co říkáš na to, že Lewis dokázal zase zvítězit? Tak já si myslím, že to jenom ukazuje to, jak nejenom celý ten tým, ale hlavně Lewis Hamilton, jak je hrozně silný teďkon. Myslím si, že za prvé je to překvapení, protože nikdo asi neočekával, že Mercedes bude tak silný v Singapuru hlavně, ale je vidět, že Mercedes celkově zapracoval na autě a na všech těch problémech, které měli na začátku v první polovině sezóny. A myslím si, že pokud teď Ferrari víc nezabere a nepřestane dělat chyby, tak si myslím, že Mercedes je v pohodě dojede pro oba tituly. S tím naprosto souhlasím. Barče, jaké máš ty z toho pocity? No, jako Lewis byl tentokrát úplně bezchybnej. A podle mě největší podíl na to má prokačovaná strategie Ferrari, protože povolali seba, si myslím, že poměrně brzo do toho boxu, i když jako tě chtěli udělat undercut na toho, na Hamiltona, ale to se bohužel nepovedlo a potom na konci bohužel musel pneumatiky šetřit a nemohl už nějak dojíždět neštapenou a to bylo rozhodující. No. Antone, souhlasíš s nimi? Úplne súhlasím, lebo Ferrari si už dlhodobo a nie len túto sezónu strieľa, tak povediac, góly do vlastnej brány a veľakrát Mercedes, keď sa dostane do formy, tak už sú dávno pred nimi, ale iba inými chybami a potom sa im ešte viac vzdialia a je to jednoznačné. Poďme si shrnúť asi nejzásadnejší incident celého závodu, kdy sa srazil hned po startu Perez s týmovým kolegou Okonem. Jaké máte z toho pocity? Marčo, řekni nám, co si o tom myslíš. No, podľa mňa to bolo proste nešťastná náhoda, závodní incident. A hloupí na tom je, že to byli týmoví kolegové, ale zase na druhou stranu je pravda, že potom Perez říká, že mu tam nenechal Okon místo, nebo že tam nemá žádný místo, což jako si zase myslím, že není úplně pravda. Protože potom z těch záběrů bylo vidět, že prostě jako tam měl na levo místo, kde mohl aspoň trošku uhnout a jako nenatačit tam toho Okona do zdi úplně. Martine, co ty, jaké máš z toho pocity z pozice virtuálního závodníka? Tak já si myslím, že to byl závodní incident, protože jak Perez říkal, že vlastně jako neměl žádný místo, jako kam by uhnul, ale ze záznamu bylo vidět, že nejenom Perez měl místo vlevo, ale zase Okon měl trošku místa vpravo, takže to takový hodně sporný, spousta lidí tam vlastně dává tu vinu Perezovi, ale já si myslím, že za tohle to si můžou tak nějak oba, no. Takže myslím si, že to je čistě závodní incident a pro ně je to určitě škoda. No. Ten incident se teda Jo, pardon. Že nešťastný vlastně bylo, že to byly ty týmový kolegové, no. Že prostě, kdyby to byl někdo jiný, tak to se třeba tolik neřečí, jako když to je teďka jako Okon s tím Perezem. Když to se taky stalo, myslím, po třetí, že se takhle srazili. Letos to bylo poprvé, stalo se to, pokud vím, naposled. Ale to jsem to jo, měl by to být po třetí. Stalo se to v Baku a s loni ve Spa. A teď měli takový třetí větší incident. Takže tento, jak bych to řekl, tato kolize nebyla potrestána, nicméně Perez měl pak ještě jeden incident se Sergejem Sirotkinem, kde do něj úmyslně víceméně zatočil, by se dalo říct. Martine, co si o tom myslíš? Bylo to nesportovní? No určitě, já si myslím, že to byla celkově odprezná blbost, prostě takhle přímo do ní nejet, já vím, že mě je jasný, že Perez byl vlastně hodně naštvaný, když jako za něm zaseknutý a vůbec se mu to nelíbilo, ale myslím, že tohle to, co udělal, bylo úplně zbytečný, ale ten trest si myslím, že možná měl být i větší, protože to vypadalo i umyslně, ale
těžko říct, jestli to bylo umyslný nebo ne, každopádně to bylo hrozně zbytečné. Jen připomenu, že trest byl pro Pereze 5 vteřin, který se připočetl k pitstopu. Vraťme se teda ke strategiím, Barča už to načala na začátku. Vettel se rozhodnul, že zvolí ultrasofty, zatímco ostatní měli softy, což se ke konci závodu ukázalo jako lepší varianta. Antone, jaký máš pocit z té Vettelové strategie? Vypadalo to trošičku, že Ferrari zariskovalo. Zariskovalo velmi a nevyšlo jim to. Možno, že keby sa dokázal vrátiť pred Pereza, tak si nadbehne Hamiltona vlastne a potom môže ujsť a potom môže prezúť druhý krát, ale to je veľmi teoretický výpočet podľa mňa. To reálne nemali šancu spraviť a matematicky to možno vychádzalo, že keby stiahol toľko a toľko na kolo, tak mu ujde, ale tam sa môže pripliesť veľa iných faktorov a Ferrari to nezapočítalo do toho a tak to aj dopadlo. No a hlavne ten Perez, že vyšiel za ním, to bolo už úplne zle, preto ho predbehol Verstappen. Martina, ako by si zvolil strategii, ty rozhodnul sa teda lépe Hamilton, prípadne Vettel. Mimochodem, Alonso startoval na ultrasoftech a potom přezol na softy, díky čemu sa posunul na 7. místo, kde bol vlastne nejlepší ze zbytku sveta. Tak já si myslím, že Hamilton určitě lepší strategii než Vettel, protože já když jsem viděl, že Vettel přesunul na ultrasoftech, tak si říkal, to nemůže ani dojet do cíle, jako bude 50 kol na ultrasoftech, to je jako hrozně velký mazec, ale nemyslím si, že by to vyšlo, kdyby se nezaseknul. Nikdy by se nezaseknul, tak si myslím, že by to nevyšlo, protože ty pneumatiky by prostě časem odešly. A Hamilton by v pohodě ujel a možná by se dostali pod tlak od Verstappena ke konci. Takže myslím si, že Ferrari tu strategii prokaučovalo a nevím, no, tyhle ty chyby prostě Ferrari dělá docela často v posledních letech. Takže měli by jako z mého pohledu tyhle ty chyby prostě rozhodují o tom, kdo získá titul, takže by se jim měli vyvarovat. S tím naprosto souhlasím, jelikož Ferrari si takhle prokaučoval letos už několik závodů, v minulosti tomu taky bylo tak, už za dob Alonza. Takže se zdá, že ve Ferrari stále panuje takový ten italský zmatek, jak by se dalo říct. Nicméně, pojďme se vrátit ještě ke Grožánovi a Sirotkinovi, kteří měli spolu taky incident, jelikož nepustili v rámci modlých vlajek před sebe Hamiltona s Verstappenem. Grosjean za to dostal penalizaci, pokud se nepletu, a další trestné body, takže to vypadá, že by Grosjean už mohl mít zákaz startu. Barče, co nám k tomu povíš? No, sice oba bojovali o pozici, ale musím zase na druhou stranu říct, že prostě měli to takhle. Grosjean ho měl hned pustit, hnedna. Protože nebojovali o bodovaný pozici. Kdyby bojovali o bodovaný pozici, tak to zase něco jiného je, že oni byli na konci startovního pole, kde prakticky o nic nešlo, že jo. Takže tam podle mě ten trest je adekvátní a Grosjean měl reagovat hned. Sice se potom hájil tím, že s tím Sirotkin nebojoval a že prostě tu pozici chtěl a tak, ale prostě má respektovat pravidla, který říkají, jakmile máš modrou vlajku, pust před sebou soupeře rychlejšího. On pak Charlie Whiting, ředitel závodu, poznamenal, že udělal Grosjean vlastně tu nejhorší věc, co mohl udělat během toho pouštění okolo zpět, takže se mu zdá trest jako dostatečný. Martine, když jsme u toho Haasu, jaké máš ty pocity z F1 eSports a jaká bude tvá spolupráce s Haasem? Tak já si myslím, že celkově ten F1 eSports, že to je skvělá věc. Je to vlastně jako největší soutěž v sim racingu, dá se říct. Takže super být tou součástí, no a co se týče spolupráce s Haasem, tak tam se ještě všechno finalizuje, bude tam hlavně spolupráce jako mediální, aby tam byla obrovská propagace a tohleto. A jinak jako jsme si toho moc nedomluvili. Vím, že teď na začátku října se podíváme přímo k ním do Británie, takže to bude, myslím, že bude skvělý se tam se všema setkat. Tak, takže
uvidíme, jak to nakonec celý bude, ale zatím z toho mám skvělý pocity. To jsme rádi, že můžeme mít konečně nějakého Čecha zase ve světě Formule 1, i když to je virtuální. Když jsme ještě u Haasu, tak Günther Steiner hovořil o tom, že Renault měl nefér jednání, když nechal vlastně Romana Grosjeana diskvalifikovat z velké ceny Itálie. Zajímavostí na tom je, že vyloučili Grosjeana nikoliv Magnusena, přitom ty auta byly srovnatelná. Tono, co si o tom myslíš? Tak já si myslím, že Renaultu išlo čisto pragmaticky o zisk bodov, o ten boj o štvrté miesto v pohári konštruktérov a hľadali až niečo našli. Keby im išlo naozaj o to, že to bolo nešportové, že to nebolo podľa pravidel, tak samozrejme by tam aj Magnusena zahrnuli. Ale čo je divné to, že samotné riaditeľstvo pretekov alebo FIA si nepozrela aj Magnusenovo auto. To je asi čudnejšie ako jednanie Renaultu. Zvláštní rozhodnutí, že vlastně v tom případě, když bylo auto Grosjeana nelegální, tak muselo být to Magnusenovo také. Takže vlastně bylo ve výsledcích velké ceny Itálie nelegální auto. Ale zdá se předpokládat, že jelikož Magnusen nebyl na bodech, tak nebyl předmětem vyšetřování. Marče, jaké máš ty z toho pocity? No, já si taky myslím, že hlavně to bylo z toho důvodu, že prostě tam je teď to napjatý mezi tím Renaultem a Haasem o to čtvrtý místo a Haas už hledá, teda Renault už hledá vlastně jiný cesty, jiný způsoby, jak se dostat přes ten Haas. A jelikož byl Grosjean, že ho předníme, a oni měli určitě paměti o tom, že už se jako jednalo o tom, že tady ta podlaha nemá být použitá pro Itálii, ale přesto byla. Takže teda to nahlásili, ale taky si myslím, že teda divný, že když už teda nahlásíme Red Bulls a je jasný, že to má i ten druhý, tak proč rovnou nenahlásili hudba. Takže tady to je fakt tak jako zvláštní, no. Asi největším tématem před velkou cenou Singapuru bylo přestup Kimiho Räikkönena zpátky k Sauberu a nástup Charlesa Leclerca do Ferrari. Antone, myslíš si, že udělalo Ferrari dobře, že si vybralo tak mladého jezdce? Já si rozhodně nemyslím, že to byl dobrý krok. Já jsem trochu fanoušek Kimiho, možno proto, ale aj tak si myslím, že Leclerc ještě mladý na to, aby byl vo Ferrari. Určitě na to má, ale aby to nedopadlo ako napríklad, ja neviem, Perez McLarene alebo podobné niečo. Myslím si, že je to prískoro. Marčo, souhlasíš s Antonem nebo máš iný pocit z toho? Ja taky souhlasím, ja si myslím, že ho ešte Ferrari měl nechat vyjezdit třeba ešte jenom tu v tom Sauberu nebo ho povýšit do Haasu, protože ten je přeci jenom letos lepší. Ale oni se hájí tím, že prostě chtějí malýho perspektivního jezdce, se kterým vědí, že budou další 4 roky spolupracovat. Když to u Räikkönena, tam by to zase byla smlouva na 1-2 roky. A potom Bůh ví, co s ním bude, že jestli skončí nebo ještě bude pokračovat. No ale co mě víc překvapilo, byl Räikkönenův přestup do Sauberu. Protože to, myslím, nečekal vůbec nikdo. Že dělá jakoby víceméně krok zpět, že jo. Sice vrací se ke svým kořenům, kde začínal, ale bude to furt strašný výkonnostní propad. Ale zase na druhou stranu Sauber tím získá profit, protože má zkušenýho jezdce, který může to spoustu přinést a jestli se třeba bude podílet i na zlepšení toho auta a tak, tak tam třeba, dejme tomu, za ty 2 roky, on vlastně má Räikkönen do roku 2020 smlouvu, že jo, pokud se nepletu, tak třeba v tom 2020 by mohl teoreticky, kdyby všechno klaplo, bojovat třeba i o top 5. Protože už teď končil, jak vidím s Leclercem, tak prostě závod co závod víceméně se dostává do nejlepší desítky v kvalifikacích, potom tam i vyždí, pokud se tam něco nestane, pokud
to nikdo nesrazí, že jo, nebo nevím, nějaký technický problémy. Ale prostě to auto na to má na tuto desítku. A to bude furt takhle nahoru, tak si myslím, že klidně se tam může potom taky promíchat nahoře s Renaultem a Haasem. Tady je právě zajímavé na tomto, že Leclerc má smlouvu na další 4 sezóny až do roku 2022. Což znamená, že vlastně i s ohledem na budoucnost je to pravděpodobně lepší volba. Nicméně objevila se spekulace, že jelikož Kimi vlastně podepsal u Zaubru, že by mohl být jakýmsi záložním jezdcem a pokud se Leclercovi nebude dařit, že se Kimi zase do Ferrari vrátí, třeba i na jeden rok. Martin, myslíš si, že ta teorie je jenom smyšlená, nebo že by se to mohlo realizovat? Tak já si myslím, že by se to i dalo realizovat. Já si myslím, vzhledem k tomu, že vlastně Sauber jako i B-čkový tým prostě Ferrari, tak si myslím, že by se to klidně realizovat dalo. Už jsme to právě viděli u Red Bullu a Toro Rosso v roce 2016, takže nevidím důvod, proč by to nemohlo proběhnout i tady, ale já si myslím, že Leclerc to zvládne. Sice mu chybí ty zkušenosti, ale myslím si, že na to právě, jaký ty zkušenosti má, si myslím, že jezdí hodně hlavou a moc ty chyby nedělá. Takže já si myslím, že Leclerc to zvládne a že jakoby ta výměna jezdců ani nebude potřeba. Něco podobného, co se teď řeší ohledně Ferrari za obrou Leclerca a Raikkonena, se objevilo i u Williamsu, Mercedesu, potažmo First Indie, kde se objevila spekulace, že by Esteban Ocon byl rok v podstatě doma a od roku 2020 by se stal listcem Mercedesu místo Valtteriho Bottase. Tu teorii nám přines tady Anton, který měl nějaký podnět k tomu. Antone, můžeš nám to nějak rozšířit? Ano, vlastně s touto teorií přišel Andrew Benson a myslím, že mal nějaké informácie zvnútra F1, ale nezverejnil, iba to tiež uviedol ako špekuláciu. A ako hovoríš, išlo by o to, že by Ocon prípadne nahradil Bottasa, ktorý síce dostal novú zmluvu, ale dostal ju ročnú s možnosťou predĺženia na 2 roky. Takže môže skončiť po roku a môže tam ísť Ocon. Lenže otázka je teraz pri tej robote, ktorú robí Bottas pre Hamiltona, či by Ocon bol toho nie že schopný, ale ochotný to robiť. Ale ako je to veľmi reálna možnosť, pretože on je talentovaný jazdec, nemá miesto a osobne mi to pripomína situáciu, kedy Flavio Briatore dal vlastne na rok Alonza v 2002 preč z F1 a v 2003 prišiel Renaultu, kedy to fungovalo. Takže tohle bylo ve zkratce závod v Singapuru, příští závod se pojede v Rusku, kde v loňském roce vyhrál Valtteri Bottas těsně nad Vettelem. Hamilton se v tom závodě dost trápil, nadával v podstatě celý závod. Zdá se, že teď je Hamilton na vítězné vlně. Co očekáváte od Ruska, Martine? Tak já očekávám hlavně hodně silný Ferrari, pokud si stále ponechávají vlastně tu výhodu, co týče motoru, tak si myslím, že v Rusku by mohli být hodně silný, protože vlastně v Rusku v Soči je jenom ten třetí sektor jako hodně technický, jinak je to víceméně jenom o motoru. Takže tam si myslím, že by Ferrari mohlo mít výhodu a očekávám, že Bottas bude taky hodně silný, protože tratě s tímhle tím povrchem, jaký je právě v Soči, tak mu hodně vyhovujou, takže očekávám, že Bottas bude hodně silný, možná by i Hamiltona potrápil, ale s tím, jako má teď Hamilton formu, tak si nejsem úplně jistý, ale myslím si, že Bottas bude hodně blízko, každopádně očekávám, že nejsilnější bude Ferrari. Marcel, tvůj názor? Já si myslím, že Ferrari a Mercedes budou hodně vyrovnaný, ale s tím, že Hamilton možná bude mít trošku navrh, protože teď teda ta jeho forma je famózní. A hlavně Ferrari si musí dávat pozor na strategii, Vettel se musí dávat pozor na chyby, kterých v téhle sezóně teda vytvořil poměrně dost. Myslím, že občas byly i hodně zbytečný, ale
bohužel ten tlak asi na mě je fakt vysoký a prostě Ferrari už strašně moc dlouho čeká na titul, stejně tak on, vlastně poslední získal 2013 a to už je teda pořádná porce let, takže tam hodně taky hraje roli psychika, no, takže on se musí vyvarovat hlavně těch chyb a Ferrari taky. Takže Martin a Barča se víceméně shodují. Antone, máš nějaký odlišný názor nebo podporuješ tady myšlenku, že Hamilton je na vítězné vlně? Z části podporujem, ale treba si tam vlastně uvedomiť jednu vec, že Rusko sa jazdí tento rok až v septembri, kdežto minulý rok sa jazdilo na jar. A aj minulý rok, aj tento rok mal Mercedes slabú prvú polovicu sezóny a silnú druhú a Ferrari začalo v tej druhej robiť kiksy. Takže je to také začarovanie alebo zakliatie. Áno, čo sa týka formy, tak má Ferrari jednoznačne navrch. Ale vzhľadom na to, kedy sa tie preteky jazdia, si myslím, že to je to obdobie, kedy Vettel ostáva nejak nevyrovnaný a kedy Ferrari ostáva nervózne a môžu si to pokaziť. Tak tohle byl náš podcast k velké cíle Singapuru. Další závod se koná za 14 dní na ruském Soči, kde v loňské sezóně získal vítězství Valtteri Bottas. Tímto za svět Formule.cz děkuji Barče Goldmanové a Antonu Krajčověchovi. Děkujeme. Taky děkuji. Martine, přejeme ti hodně úspěchů v F1 eSport Series a snad se zase potkáme. A děkuji za pozvání. Doufáme, že se vám náš podcast líbil. Své názory nám můžete napsat na stránky Svět Formule, YouTube či Facebook.